tam je z druhé strany, to nemám nějakou díru. Vypadá, že jsem tam někdy nějakou viděl. Spíš tady na to kopce. Tady je to jenom špina. Tady máš něco lepenýho. Nevidím. Hustě. Hezky. Ty vole, odsuď na tři kroky. Yes. A jde ze strany. Tak jak nahoru? Jsem byl teď Belvoráč. Nahoru? Kam no. Nahoru? No tam nahoru. Ne, tam dolů. Tam bylo by to silnější vítr, a když to zatáhne za koule, tak startuj, no. Ale tady bude dost narváno, takže spíš to bude možná na starty, no. Musíš nezapomeň na to, že ten, kdo má svak po pravý ruce, tak má přednost. A kluci ti jen tak asi přednost nedají. Po pravý ruce. No, ale zase jako nějak s rozumem, protože když se zrovna otáčí, tak jako za ní zaletět asi můžeš, jo?
ale když letíte proti sobě, tak aby ho nechal víc u svahu, no, jenom takže, že v ten moment většinou vyhní. Jako proti větru, takže on je první. Mám ten první, tady ten druhý, když třetí, jo. Jako ne, ve vzduchu, když se lítá. Jo, ve vzduchu to jo, ale tady. Na zemi to je jedno. Na zemi to je jedno. Já myslím, že na zemi taky jsou nějaký nepsaný pravidla. Kdo umí odstartovat, odstartuje. Odstartuje hned. Kdo neumí odstartovat, odstartuje poslí. No, já jsem odstartoval hned, taky hned jsem byl dole, ty vole. Dobrý, krásný. A prostě nemám ten odhad, kolik můžu, jako jak vlastně daleko na ty stromy můžu, že ještě zaletět jak nájem. To se získáš časem. Takže jsem to hned točil doprava, protože jsem se bál, že už jsem jako daleko, že jo, samozřejmě. No ale postupně to zkoušej, no, ale zase to nesmí přehnat. Pocit se to dostává fakt blbě, ale už jsme to několikrát dostávali, vždycky jsme to dostali. Co? Je tam volno. No ne, ale jestli se tam něco mele.